Já prostě sedím na svém záchodě, jo. She's coming in hot. Steaming hot. Jde do toho žhavě. Ano, trošku moc žhavě. Až se z toho něco odpařuje. Oh, brother, this guy stinks! A tady se přes volnou asociaci naučíme výraz. Shameless. To less je jako bez. A shame je jako stydět se. A takhle vidíme, že Sugar Daddy se prostě nestydí. She is shameless. A teď víte něco o Sugar Daddy a o slovíčku shameless. Shame. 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 What's the problem? A já jsem se prostě rozhodla, že si tu koupelnu předělám, teda záchod, jo, na rybí záchod. Rozhodla se, že si předělá koupelnu. Yes, she decided to change her bathroom. A ukazuje nám tedy, jak její koupelna vypadá zevnitř. A vidíme tam spoustu věcí. Vidíme tam dlaždičky, vidíme tam toaleťák. Ale já se ptám diváci, co tam nevidíme. Yes, what don't you see? Ano, protože to, co tam nevidím já, je pyramida z toaleťáku. Můžete vidět, Simonka tam dokonce udělala pyramidu z toaleťáků, which I absolutely love. Ano, pyramida, kterou jako otrok Simona postavila. Já už to nezvládám. Co se stalo tomuto monumentu, tomuto divu světa? Proč padla pyramida? Napište do komentářů. Podobně jako když Napoleon dobýval Egypt, takhle se ničej světový divy. A pokračovat v dekorování. Já jsem ještě budu dávat prostě samolepky svítící ve tmě a mořské hvězdice a rybářský prostě rybářskou síť a nevím co všecko, milion toho mám. Ano, a tady vidíme, že Sugar Daddy tady chce hodně takových specifických předmětů, který na mě působí jako, že mají něco dočinění s mořem. Prostě to, co byste očekávali v koupelně. V podstatě se na svém trůnu chce cítit jako mořská víla. Yes, she just wants to feel like a mermaid on her throne. Ano, a kdo z nás se při vyprazňování nechtěl cítit jako Ariel? Hej, já jsem si všimla, že já jsem guilty toho, že Ona je tady ničeho guilty. Ano, je tady ničeho vina. She's guilty of something. A čeho je tady vina? What is she guilty of? dělám prostě millennial pose, ale já prostě jenom čekám, až si budu jistá, až to video natáčí. Já nemíním, abych jako měla useklý začátek věty. Ještě někdo, kdo jako dojde na záchod, vyčurá se a sedí tam třeba dalších ještě 10 minut? To znělo jako useklý začátek věty. Breathing fresh air. Ano, dýchání čerstvého vzduchu. Není to moc etablovaná fráze, skoro to ani není fráze, je to spíš jenom sada slov, která popisuje to, že bychom mohli jednou za čas dýchat i čerstvý vzduch a ne jenom produkty na kouření. Ale zase tahle zpráva je k ničemu vůči Sugar Daddy, protože ji asi nezastavím a vy taky ne, diváci. Wait a minute. This isn't my world. Disappointed! A few moments later. Hej, já jsem na toho zmrda úplně nasraná, fakt. Really? Normálně mě nasrál. Tady vidíme, že Sugar Daddy je nespokojená se servisem, který jí dává umělá inteligence. Ano, server někde na druhé straně planety, nebo nějaká prostě hromada počítačů v nějaký budově, která připomíná budovy, které tady byly před 50 lety v bankách na to, aby se prostě počítaly jednoduše peníze. Tak teď máme nějakou obrovskou budovu na druhé straně planety, která vypočítává za Sugar Daddy, jak dělat video. A tady se bojí, že nebude autentická, že bude pózer, ale přitom nám tady přiznává, že si nechává videa psát umělou inteligencí. Umělá inteligence oficiálně infiltrovala všechny facety, neboli všechny malé skulinky, všechny díry kultury, protože ovládá i hlavní český influencery. Já jsem si tak nějak dneska tady trošku pouklízela a
Teď jdu psát ten scénář na to video, protože AI mě failnul. Mám nápad na 2 top videa. Ano, lže vám celou tuhle dobu. Celou dobu si myslíte, že pozorujete něco autentického, něco pravýho, něco, co prožívá Sugar Daddy, ale možná všechny ty hroty, všechno tohle v zákulisí píše umělá inteligence. A ta umělá inteligence si tvoří scénář toho, co chce vidět od Sugar Daddy. Za nic v podstatě Sugar Daddy nemůže, protože umělá inteligence jí řekla neplať daně. Umělá inteligence jí prostě navedla ke každému špatnému rozhodnutí. A moje otázka je, může nějakým způsobem reklamovat tuhle umělou inteligenci, která takhle dramatizuje její život? Nevím. Zeptejte se na tyhle otázky i vy, diváci, v komentářích mého videa. A odpověď je ne, nemůžete. Stejně jako já se nemůžu obhajovat jako umělec za to, že mi ukradli absolutně veškeré věci, které jsem vytvořil, nebo který kdy v budoucnosti vytvořím za to, že mi ukradli práci, a to, že se nemůžu živit jako grafický umělec, protože buď to už musíte mít roky praxe, a nebo chtějí, abyste měli roky praxe na začátečnickou pozici, která je teďkon obsazená strojem. They took my job! They took your job! They took your job! They took your job! Your job! A přemýšlela jsem, jestli to tady vůbec budu zmiňovat, protože mně přijde, že fakt mluvit k některým z vás je jak mluvit normálně do dubu. Normálně do dubu. Ano, když se snažíte cítit jako dub. Yes, when you're trying to feel like a peaceful oak tree. Kolikrát jsem řekla, že dekorace na mém e-shopu a takové ty levné doplňky jsou levné, protože jsou z Číny. A stále je někdo jako, proč prodává věci z Číny, soudí za to ostatní lidi a pak to sama dělá. Kamo, myslí si, že na klíčence, na které mám 30 korun, mi stojí biznis? Tady všichni můžeme soudit. Vy můžete soudit, já můžu soudit, ale k čemu jsou nám naše soudy? Yes, what are our judgments good for? Prostě mám na e-shopu, no teď už nemám, protože jsou reálně vyprodané. Mám tam spoustu takových malinkých prostě věcí, které jsou prostě levná věc z Číny. A jsou tam proto, aby když si chceš udělat hezký pokoj a kupuješ si něco do bytu, aby si mohl k tomu koupit i nějakou takovou levnou mrtku, protože někdy takovou levnou mrtku prostě chceš. No a tady si naučíme termín pro takovéto malé sadapatičky. Trinkets, ano, trinkets. Malinký blbůzky, který reálně k ničemu pořádně nesloužej, protože potom, co většinou lidi už nepoužívají sadapatičky, tak je odhodí. A kde končí zase ty sadapatičky? V dírách verlip. Yes, in the holes of Wales. Nemyslím si, že klíčenka za 89 korun je něco, ohledně čeho by někdo měl být mad. Why are you so mad? Why are you so mad? Proč jsi tak naštvaný? A nebo, když to interpretujeme v původnějším, takovém starším významu, proč jsi tak šílený? A mad tady neznamená jenom být naštvaný, je to taky i zkratka pro mutually assured destruction. Něco, co se blíží blíž a blíž s tím, jak pozoruju zprávy. A hlavně já nikdy netvrdím, že si ty klíčenky vyrábím do píči. Mně přijde, že fakt normálně vy potřebujete nějakou lekci o tom, jak funguje normálně, že obchod. Možná bylo efektivnější v rámci marketingu a v rámci toho, jak funguje algoritmus. Minimálně na YouTube do jejího videa nebo do jejich lekcí dát název, jak nedělat obchod s Sugar Daddy. Na tom spolíhám já. Kdybych vám tady tvrdila, jak to sama vyvíjím do píči a jak prostě, vole, tady montuju ten kov po kovu, tak OK, tak něco remcej, ale já úplně naprosto otevřeně mluvím o tom, že ty věci jsou z Číny. Úplně openly prostě. Ano, je o tom otevřená. Yes, she's open about it. Je o tom tak otevřená. She's so fucking open about it. Pro mě to není jako ten source těch peněz, takže jako nechápu, proč je kvůli tomu někdo mad. No, není to pro ní tady source peněz. A source tady není od slovíčka sorcery nebo magie. Je to tady od slovíčka zdroj. Ano, není to její zdroj peněz. Yes, it's not her source of money. To, že další věci jsou z Číny, jo, jsou odkud by měly být, jakoby, pokud nechceš, aby stály 2000. Já pracuju na spoustě kolekcích prostě s českýma umělcema, budu mít v dalších kolekcích prostě koberečky, háčkované polčáčky. Tolik raněných, umírajících, hladovějících českých umělců. Yes, so many hurt, hungry, perhaps even starving Czech artists that cooperated with Sugar Daddy. Ano, tolik
těchto umělců, kteří spolupracovali se Sugar Danny. Teďkon umírá někde na ulicích. Yes, they're dying in the streets. Because she wouldn't share her cookie. Ano, protože tady nezdílela její sušenku. Ale to prostě nebude stát pár stovek, to je prostě drahé. To je prostě drahé a já chci dělat affordable. Chci dělat affordable. Ano, chci tady dělat něco finančně dostupného. Chci prostě smíchat tady tyhle ty všechny světy, ale prostě kámo, jako jestli chceš něco, co je vyrobené v Česku a je to úplně prémiové, kvalitní, tak zaplať. Klasicky jako NPCčko, který je řízená AI v pozadí, možná je celkově napojená zezadu na několik kabelů, který říkají, co má říkat, tak se na vás otočí jako v nějaký videohře a řekne, chceš něco, zaplať. Yes, you want something, pay the fuck up. Já reálně to dělám jenom proto, abych měla já radost, protože mě to udělá radost, když mi jednou za měsíc tady dojde balík prostě s 20 různýma věcma a já je můžu všechny nafotit, dát na e-shop a vidět, jak prostě to máte vy. Mě to dělá radost. Dělá jí to radost. It makes her happy. Dělá jí to šťastnou? It makes her happy? A to je tady asi zjevně nejdůležitější. Ale otázkou je, jestli se bude takhle dělat nadále šťastnou i v momentě, co přestanou lidem zase chodit zásilky. A nebo jestli přestane ve správném bodě. A nebo jestli zvládne skloubit. Ano, hádám, že uvidíme. Yes, I guess we'll see. Nemluví o tom, že prostě ty remcáš a pak si jdeš koupit něco do Pepka nebo do Primarku. Do half price. Prostě všechny tady tyhle ty obchody, co mají něco levné, to sourcujou prostě z Číny. Ano, všechny to někde zdrojujou. A pokud jste si to neuvědomili, diváci, tak už tady je čím dál míň a míň a míň velkých firm. A všechny firmy jsou v podstatě vlastnění většíma firmama. A tyhle ty větší firmy se většinou zakládají někde v Americe nebo v Číně, ale reálně se nezakládají v žádný z těch zemí, protože jsou nadnárodní. Ano, proto se jim říká nadnárodní firmy. Yes, that's why they're international companies. A tyhle si nadnárodní firmy ovládají všechny značky. Jejich pár jsou v nějaké soutěži, ale je to soutěž v silných uvozovkách. Volný trh je tady v ohrožení, protože reálně soutěží spolu jenom obři a jsme pod nadvládou těchto obrů. Yes, we are ruled by giants, but that's okay. Or is it? Nebo je to v pohodě? Je to v pohodě? Já nevím, rozhodněte se v komentářích. Na vlastní triko mě ve svých názorech nezahrnujte, já vám jenom dávám otázky do hlavy. Ne odpovědi k nim. I just provide you with the questions, not the answers. That's up to you. Prostě já nikde nepíšu, že to je handmade in the Czech Republic. Až budu mít ty handmade produkty, které stojí kurva moc peněz. Ano, handmade in the Czech Republic. Ručně vyrobeno v České republice. Ne, abyste si to pletli s příběhem Handmaid's Tale. Což je něco trošku jiného. No, tady slovíčko handmade, ručně vyrobeno, a handmade, ruční pomocnice? Ruční služebna. A nebo taky komorná. Ano, a jediný, co tyhle dvě slovíčka dneska mají asi společného, je to, že jsou to asi blbě, pokud vůbec placený z pozice. Až budu mít ty handmade produkty, které stojí moc peněz, tak best believe, že všude bude napsané handmade in the Czech Republic. Best believe. A tady dělá možná nějaký novotvar, vytváří tady novou formu angličtiny, protože většinou ta fráze je you best believe. A zase potřebujete tam to you. A většinou zase zkracuje se to čím dál víc a víc a víc. A za chvilku jenom bude plivat nějaký believe. Všichni budeme mluvit jako tenhle člověk. The problem with this is that no one ever would fall for this, that it's real. Protože to se stane s jazykem nás všech. Všichni budeme žvatlat do kamery a nikdo nebude rozumět nikomu. Yes, we're all going to gobble into the camera and no one is gonna understand each other. Já nevím, proč se vztekám, já prostě jenom mám potřebu. A tady zase už možná po druhý v tomhle videu, nebo celkově, možná v celkovém řádu toho, co všechno říká Sugar Danny, souhlasím s Sugar Danny, taky nevím, proč se steká. Yes, I don't know why she's getting mad either. Prostě nechceš si to kupovat, tak si to nekupuj. Naučíme se tady frázi The customer knows best. Ano, zákazník
ví, co chce. A ty, drahý zákazníků, víš, co chceš. Chceš odebírat tohle video. Yes, you know what you want, dear user. Ano, víš, co chceš, uživateli. Chceš odebírat tohle video, chceš sdílet tohle video, chceš lajkovat tohle video, chceš ho rozprostřít všude, aby všichni cítili to, co teďkon cítíš ty. Ano, tu černou díru, kterou teďkon vytvořila Sugar Danny v tvém nitru. Takže zkus to, diváku. Yes, try it, dear viewer. I'll see you next time to look at some unhuman things once again. A jak vidíte, tak ladím za svojí kočkou. A já za to nemůžu, to ona kopíruje mě. Můžeš tam sedět a hodnotit, co říkám, Čičo. Mňa, přesně tohle je ten komentář, který potřebuju. Jsi to mnohem lepší než já, v podstatě můžeš převzít celou moji práci. Chci si takhle podrbat za uchem a tohle ani neumím, popravdě. Tak jdem na to, Čičo, jdem se podívat na Sugar Danny, schválně. Jak dlouho to vydržíš? Tohle nemám dlouho. To bylo v pohodě. Spolu to zvládneme, spolu to dáme. Budeš vyklidňovat přitom, že to nedává smysl. Yes, none of it makes sense. Ano, nedává to smysl. A proto tady mám kočku na vyklidnění. That's why I have this cat, to calm down. It's a therapeutic cat. Ano, je to terapeutická kočka. OK, jdem na to. Jdem se dívat na nějaký další hrozný věci ze Sugar Danny.